Ahoj, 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 tady Martin. Dneska je jeden z nejdůležitějších dnů v roce. Za prvé, svátek má Jana, takže pokud znáte nějakou Janu, popřejte jí. Jani, všechno nejlepší. A potom je volební den. Dneska se volí do Europarlamentu. Taky se pořádají různé demonstrace na náměstích za odstoupení premiéra, ministryně spravedlnosti a vůbec všech, kteří tam nemají co dělat. Představte si to pro ty mladší, kteří to nezažili. Byli tady komunisti. Zeman, Klaus, Komárek, Čalfa, Dlouhý, Babiš. A teď skok o 30 let dál do demokracie, to je k nám. A poslouchejte ty jména. Zeman, Klaus, Babiš. Je tam taková až nějaká nepříjemně znějící taková schoda, nezdá se vám? Prosím vás, pan premiér, i kdyby byli Václaváky zaplněný do tří pater, do čtyř, po strop, jo? Asi tak. Neodstoupí, sorry jako, to kampaň, jo? Prostě neodstoupí, jo? A vy jste blbí všichni. No, tak neodstoupí, tak jdete k volbám, a tam ten lístek hodíte třeba úplně bezvýznamné, malé nějaké straně, je jich 39 těch stran, které se ucházejí o vaše hlasy. Nějaký to tam hoďte, protože když to neuděláte, anebo nepůjdete k volbám, tak ne, že ten váš hlas propadne, vůbec ne. Naopak, ten váš hlas bude přihozený a připočtený nejsilnějšímu vítězi. To znamená voilà. No, komu asi? Tak to by bylo všechno k volbám. A teď taková úsměvná historka, která se mi stala včera. To znamená, že dneska má svátek Jana a včera teda měl svátek někdo úplně jiný. Jo? A na jeho svátek se mi to stalo. Stojím hezky takhle pěkně v autě u Národního muzea a čekám. Čekám, ne co se stane, to víme všichni, ale až mi padne zelená. Přede mnou auta, za mnou auta, jo? To bylo jako taková ta popelka. Mlha přede mnou, mlha za mnou, jo? Takový trošku tajemno, jo? Bylo slunečno teda, jo? A najednou slyšíme nebo tak nějak, jo? Oni to tak různě mění, ty zvuky, ty sirény. Policajti, hasiči, sanitka, ty všechny byste asi pustili, bez řečí, to je jasný. No jo, jenomže ona si to přifrčela na tu křižovatku, černá limuzína, tmavý skla, dovnitř vidět nebylo, nahoře jí blikal majáček a vydávala strašný zvuky. No prostě, vládní limuzína se vším všudy a seděl v ní buď pan premiér, jo, to je ten z té komunistické éry, z té demokratické éry, jak tam to jméno bylo jako pořád stejný, jo. A nebo nějaký jeho ministr, všimněte si, že říkám jeho ministr, to je jeho vláda, jeho ministr. A ty lidi na té křižovatce udělali takový malý, bezvýznamný, ale krásný protest. Ty auta, které byly za mnou, se tak jako rozestoupily. Teď ta vládní limuzína v domnění, že jí všichni dávají přednost a jsou z ní všichni poprdění, vjela do té mezery. Ty auta udělali kuňk a ty před tou limuzínou, ty zůstaly tak, jak byly. Vůbec, ani nehly se o milimetr. To znamená, že ta limuzína byla uvězněná kolem dokola těmi auty.
a teď houkal a blikal a všechny možný zvuky vystřídal. Jo? A ty auta neudělali vůbec nic. A když už na semaforu problikla třikrát červená a ten řidič té vládní limuzíny už byl úplně nepříčetnej a ten pasažér na zadní sedačce byl určitě na nervy taky, protože měl pocit, že ho všichni chceme zatentátovat, mohl to taky tak brát, jako atentát. Tak všichni ty řidiči kolem té vládní limuzíny začali troubit. A čím víc on houkal, tím ty řidiči víc troubili. No prostě nádherná scéna, takovej protest proti tomu premiérovi a jeho ministrům, protože ten protest byl úplně zbytečný, nicotný, nic by nevyřešil. Jo, jak jsem říkal pana premiéra, nevyděsí plný Václavák na tři patra nahoru vůbec. Jo. Takže nevyděsilo ho ani tohle. Ale uznejte sami, že to bylo krásný. A já jsem rád, že jsem se stal na pár minut součástí takového protestu. Tak a teď tam mám vzkaz ještě ke své jedné divačce, která mě v minulém videu, které myslím už není přístupné, spočítala, že jsem řekl v tom videu 27krát slovo jaksi. Pokud se na mě díváš, já tvé jméno v komentářích vidím, takže napiš mi do e-mailu nebo na nějakou jinou moji sociální síť, na Instagram nebo Facebook. A samozřejmě, jak jsem slíbil v tom videu, tak výherce, což jsi ty, dostane hlavní cenu. Ale k tomu, aby si ji mohla dostat, musím znát adresu, abych věděl, kam ti tu cenu poslat. Tak, já doufám, že se vám dnešní takové kecací video líbilo. A ahoj, ahoj, ahoj. Jděte k volbám.